Marek Havlík dal jediný gol zápasu Slovácko-Zlín, zápasu, který je nazýván derby a který strašně moc zajímá Petra Kolečka. Slovácko-Zlín, je to derby, Petře. Regionální, no. I když podle mě derby, takové to správné označení, by mělo se týkat vždycky jenom mužstev z jednoho města, ne? No, já nevím, jak to tam je s tím. Já jsem si vždycky myslel, že teda Zlín jsou Valaši a Slovácko jsou... Je Slovácko. Slovácko. Takže já si vysvětlím, že to je úplně, dvou jiných národů. Země píše pro mě španělská vesnice, já nevím, proč se díváš na mě, tyvo. Dvou jiných národů? Já si myslím, že Zlín už je na Valašsku, protože Vsetín je určitě na Valašsku a Zlín Vsetín je derby hokejový. A je to derby valašský, ano. No a je to derby valašský, to znamená, že jakoby vylučovací metodou, teda jako na to nemusí být člověk nějak jako velký zeměpisec ani znalec těch derby, tak buď Zlín Vsetín není derby, nebo Zlín Slovácko není derby. Protože tam je hranice mezi těma dvěma jako etnikama, nebo jak to říct. To právě nevím, jak to říct, ale podle mě takhle nevím, co je etnika, zase, jo, zase máme druhýho, potom, co tady byl minule, ten z té Francie, ten zase ten měl nějaký slovo cizí, etnika, co to je etnika? To je etnikum v tom prvním pádě. Etnikum dokonce. No, etnikum, že vlastně to je jakoby jiný, jako jiný kraj, no. Takže já si myslím, že to teda derby není, ale to nechci teď tady jako fakt pak být napadený někde. A já tam nikdy nepojedu, ale tak prostě jako to není derby. Dobrý, ale je to od sebe kousek jako. Já nevím, tak prostě je to derby. Narazil to derby. Na Honzu Šmída, už víš, co je komplementární. To jsem zapomněl to slovo, jo, že hrajou spolu, že... Že když jako vyhoví navzájem. Půjdeme spolu do hospody, tak jsme komplementární. Mm-hmm. Myslíš si, Petře, že vy dva jste komplementární? Jo. Myslím, že no. Jo. No. Ale derby, a zpátky k tomu derby to určitě je. To jsou, já nechci, teď 30 třeba kilometrů je to od sebe a to je v pořádku. Jako. A nemají se rádi, jedou do sebe a to je v pořádku. My jsme spíš takový ambivalentní, ale jako... Ježíš Maria. Ambivalentní. Ty třeba víš, co teďka řekl? Vím, no, ambivalentní. No a co to je? No tak to je, jako, že naopak jste každý jiný. Jako. Každý jiný, ale jako bez... Ale zároveň to nějak funguje. Zároveň jste komplementární. Zároveň jsme komplementární, přesně tak. Jedem dál. Jo. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.